Měl to 250 metrů před cílem hodí nějakou měli do značku. Ten si udržuje značná skok na ostatní pon. A o vítězi je rozhodnuto v podstatě posledních pár desítek metrů. Joachim Jandl. Na druhém místě byl Jiřichov a Hradecký, teď je cíl vítěz. Na druhém místě bude Jiřichov Hradec. Hradec Winkler. Třetí Lokomotiva Beroun.